Podle mě je opravdu špatně, že se z většiny veřejných intelektuálů staly obhájci systému. Potřebujeme kvalitní zpětnou vazbu, aby společnost prospívala. Bohužel často slyším ze strany intelektuálů spíš projevy nadřazenosti a svazáckého konformismu, říká religionista z badatelské skupiny pro výzkum konspiračních teorií konspiritualita. Janko, za hostem, vítejte. Dobrý den. A hezký den z Plusu přeje Barbara Tachecín. Osobnost Plus. Tak pane Kozáku, nestali se z veřejných intelektuálů obhájci systému, jak říkáte, prostě proto, že se změnil systém, už hmm. není bolševický, už je demokratický? No, já jsem vybral tu analogii tak nějak z, z toho období 60. až 90. let, nenutně u nás, ale i na západě, kde prostě kontrakultura měla svoje mluvčí. Já nevím, no, Čomský, Michel Foucault a další mm. intelektuálové, kteří vlastně vyjadřovali ty antisystémové myšlenky a byli um, inteligentním, mm. <laughs> jakým, jako odborně v, v něčem zakořeněným systé způsobu. A já mám pocit, že my vlastně bohužel jsme dneska v situaci, kdy uh, těma mluvčíma toho antisystému jsou lidé jako volný a, a spol, a že, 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 že tím pádem. Um, jak jsi, jsme v situaci, kdy ten, ten, ta antiteze není formulovaná způsobem, se kterým se dá, se dá dobře pracovat, přestože ve společnosti ta antiteze je přítomná. Spousta lidí cítí nějakou silnou nespokojenost tím systémem, akorát si ji nedaří formulovat způsobem, který by, um, nevím, se kterým by se dalo snadno pracovat. Pardon, že vám hmm. do toho skáču, jenom mohl byste přiblížit, uh, jaký tedy přístup opoziční, jakou hmm. formu hmm. proti systému od veřejných intelektuálů v Česku byste rád viděl <laughs> to rovnou uh, no já bych začal od těch konspiračních teorií které vyjadřují na nějaký rovině samozřejmě vyjadřují zcela konkrétní, nějaký malý procento lidí zcela doslova věří tomu, co se v těch, v těch konspiracích objevuje za obrazy, ale u spousty lidí vyjadřují nějakou míru um, jako nespokojenosti s tím systémem takovým, a když ty jako takovým, a když ty konspirace pak podrobně čtete, tak vidíte, kterým směrem to často míří. Uh, já ba, se později zeptám, ano, kterým ano, směrem jo, to často míří. No ale jsou to, je to prostě nějaký problém s, já nevím, s, s tím... Um, Často to, často to ukazuje směrem jako bankovní sektor v těch konspiracích, jo. to, že malá skupina mocných ovládá společnost. A teď, když bychom to tlumili, a tak to třeba ty intelektuálové těch 60. let tlumili, tak docházeli k závěru, že je, že je problém v tom, že například já nevím, bohatí lidé mají snadný přístup k lobbingu, k financování nějakých prostě propagandistických... No ke všemu, ke zboží, ke všemu primárně, a, a tak že? dále, no jistě. Jo. Čili dá se říct, že a tady já zase vlastně se opírám o svoje kolegy, který nazývají konspirace vyšinutou sociální kritikou. Čili my bychom chtěli to sociální kritiku. No, a naznačujete tím, co říkáte hmm. a píšete, že vlastně elita by si měla hýčkat lidi hmm. Kteří ano. ji systémově kritizují ano. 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 a tím by nepřišli do veřejného prostoru mm -hmm. tak brutální konspirační teorie. Ano. Je to ta myšlenka? To je ta myšlenka. A, a jestli můžu na to navázat, mě vlastně tady mě to zaráží, když se člověk otevře noviny typu Russia Today, tak tam vidíte zprávy, které jsou často v principu dvojího typu. Buď to Rusku se něco povedlo, anebo Západu se něco nepovedlo. Jasně. Jo? jasně. A, a teď s tím čtením jako získáte pointu toho, o co tam jde. Že jo? A čím víc by tam bylo těch zpráv typu, aha, sebe reflektujeme, že se Rusku něco nepovedlo, anebo reflektujeme, že se Západu něco povedlo, tím by se to postunulo víc od nějakého takového autoritářského nastavení k tomu, co já se domnívám, že je. A my to tady na západě děláme, to není tak, že, že to tak není, že jo? Vy, vy třeba teďka se mnou děláte rozhovor jako s člověkem, který si myslí něco trochu jiného, než co je ten úplný main, mainstream, se domnívám, a to je jako... Myslíte? No. <laughs> <laughs> ne, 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 mě především vlastně zajímá, co se ze studia konspiračních teorií dá vyčíst. Hmm. A um, vy jste už naznačil, že z těch obrazů, které uh, jsou skládány hmm. uh, z těch konspiračních hmm. teorií, takže vidíte toho, co ty lidi trápí. Hmm. Takže já se primárně ptám, co ty lidi, co šíří konspirační teorie, hmm. trápí. Hmm. To je otázka, na kterou. Uh, Jakoby můžu odpovědět dvěma různýma, nebo mám na to dvě, dvě takové kan, dva, dva kanály odpovědí. Jedna je čistě f, jako f, funkcionální role konspiračních teorií, totiž lidi je často sdílejí a to ukazují třeba výzkumy z tému, ale i výzkumy v zahraničí, prostě pro pobavení, pro získání lajků, pro to, že se chtějí nějakým způsobem blazeknout, že chtějí pro být zábavu, edgy pro a tak dále, tak. Jo? Čili je to nějaká a zábava. Tak. a pak ta druhá skupina, pak je nějaká skupina lidí, kteří tomu opravdu věří. A o té se baví. Hmm. No a kým, tam je ta otázka stejně stejně problematická jako když mi řeknete a můžete mi prosím vás vysvětlit proč uh, křesťaní věřejí v to, že Ježíš umřel, pak po třech dnech vstal z mrtvých a teď e, při mši se jakousi magickou metodou transformuje e, ta oplatka v jeho tělo a to pak ty lidi tam jedí. Tak... – Ne, to bych se vás nikdy nezeptala, <laughs> ale... ale – Ale je to jakoby... – Ne, jako vy srovnáváte tisíce leté hmm. náboženské, hmm. Do, náboženská dogmata hmm. a e, konspirační hmm. teorie, je to tak? – Jo, já ke konspiracím. Já si myslím, že to, to co je zajímavé na té perspektivě, kterou reprezentuju já a další moji kolegové, je to, že my jsme povětšinou religionisti nebo folkloristi a tak dále, který uh, jsou zvyklí pracovat s představama buď typu fámy nebo pověsti, anebo mýty, náboženství. A z tohoto hlediska pro nás konspirace jsou, zatímco pro spoustu. Populace nebo většinu interpretů jsou vlastně docela záhadní v tom, že se lidi ptají, jak je možný, že, li, že může někdo věřit v to, že plazí rasa, vládne světu, jak může někdo věřit v to, že někdo pije krev v nějakých podzemních prostorech. A, no a omlazuje není to tak, se. že frustrovaný člověk uvěří mnohem s nás čemkoliv, než člověk nefrustrovaný? To je možný, ale v základě stojíme před stejnou otázkou, jakou si kladli třeba antropologové, když šli zkoumat nějaký ty vzdálenější kultury, jak mohou tam ti třeba věřit v to, že když se král něčeho dotkne, tak je to najednou tabu a šíří to zkázu a tak dále. Je to prostě jako je to naše vlastní mytologie, která vzniká uvnitř naší kultury a my jsme z toho vlastně zděšení. Mm, mm. Jak je možné, že tady vy... vlastně to, tady ten fenomén. Tíhle... Ale vy mm. uvádíte, pane Kozáko, mm -hmm. příklady, které jsou determinovány prostě. Um, předáváním z generace mm, na generaci. Mm, mm, Zatímco ten fenomén konspiračních teorií mm. vzniká teď před námi. No, a ja. já, já, já bych tomu dodal, že nevzniká, že konspirační teorie jsou tady v minimálně v té klasické formě, jaká dneska nás obklopuje, takový to malá kabala nějakých eh, mocných jedinců na vrchu to tady celý ovládá, tak Tyhle konspirační teorie tady existují od 19. století minimálně. A proč zrovna od 19. století? Protože první se objevují někdy spolu s americkou a francouzskou, jako se vznikem s francouzskou revolucí a s americkým bojem za nezávislost. A pravděpodobně mají co dělat s tím, že se začínají objevovat státní uspořádání, které nejsou monarchické v své podstatě. To znamená, že tam nahoře není jeden konkrétní trvale existující člověk, který za to jakoby všechno může. A my se toho tady máme složitou, netransparentní společnost, která je každý čtyři roky. Demokracie uh, je netransparentní je, proti uh, těm no, jednoduchým. V, v, v jistém smyslu je netransparentní. Jasně, ne, já to mohla uh, rozumím, ale když jste psal, že um, uh, ti lidé, kteří sdílejí tyhle konspirační teorie, takže se prostě nesmířili se světem, v jakém žijeme, hmm. vnímají pokrytectví hmm. dnešní doby, pseudomoralizování hmm. dnešní doby, ale tak si nemůžu pomoct. Hmm. Tohle doprovázelo jakoukoliv dobu. Prostě pseudomoralizování. Hmm, vzpomeňme si, co církve hmm, a tak dále. Hmm, hmm. E, o tom, že by bývalo pokrytectví, hmm. když se všichni klaněli někomu ano. a tak dále. Tak proč zrovna od 19. století hmm. došud a jsou to jenom sociální sítě, které dneska dělají ten boom hmm. konspiračních ano. teorií, a, nebo je to něco jiného? Je to, je to tak, že sociální sítě hrajou. V... Velmi výraznou roli, extrémně významnou roli v tom, v tom boomu v konspiračních teorií. E, nicméně, e, jeden z, z, z boomu konspiračních teorií byl i už v 90. letech, kdy e, vlastně to téma vystoupilo poprvé e, zřetelně. Do popředí. Víme, tehdy jsou o tom psaný první seriózní, rozsáhlé badatelské studie. A co to bylo za konspirační teorie? Byly to konspirační teorie, tak jako krystalizační jádro těch moderních tak je problém kolem vraždy Kennedyho a tahle ta doba. Jsou to Nejdřív jsou to takový jako takzvaný. Konspirační teorie týkající se konkrétní události, událostní řekněme, a ty potom ale narůstají pod vlivem něčeho, co ale už bylo třeba protokoly sionských mudrců, to je začátek 20. Hmm. století, a to už je taková ta superkonspirace, jo, tě představa, že to všechno ovládá nějaká židovská skupina a tak. Tak to se, na tyhle ty situační konspirační teorie se to jako napojí a v průběhu ke konci 20. století už tady existuje tahle ta představa a my to v kulturně máme krásně zachycený třeba v seriálu Akta X, což je série, což vlastně jako by, dal bych říkl, jako etnologický přehled toho, co existovalo v té době v devadesátkách za konspirační teorie, únosy UFO, tajný základny, podzemní tunely, experimenty na lidech. Rozumím, jo, rozumím. To Ale prostě... to, jak jste zmínil protokoly sionských mudrců, tak mě nedá. Nezdá se vám, že prostě některé Většina konspiračních teorií vzniká z těch důvodů, o kterých jsme mluvili, hmm. ale pak část konspiračních teorií vzniká se záměrem někoho výrazně poškodit. Ne vám to no tak? určitě, já se domnívám, to, to, je, to je nepochybný. Je to tak, že velmi často, když se podíváme tam, kde ještě se dá sledovat, že to tis, tiskově vyšlo ty, ty starší konspirační teorie, tak to byl, jsou často nějaký anonymní pamflety, kter, u kterých neznáme autora, který se nejdřív šíře nějak v podhoubí a pak najednou to exploduje. Třeba ty protokoly Sionských modrců v Americe spopularizoval Ford. ten... Ten, ten výrobce automobilů, jo, ten neuvěřitelně nechal to přeložit do angličtiny a šířil to hmm. a e, v jeho případě to prostě byla hmm. evidentně nějaká protižidovská paranoja, a, a, ale, ale, um, ale je, to, je to tak, že jasně a občas se stane ta hrozná věc, že se z toho stane hmm. jako ideologie státního aparátu, jako třeba v případě nacistického Německa. Hmm. A, a ale velmi často je to fakt tak, že ono to žije napříč těma des dekádama a ono by to nezůstalo žít mezi lidma, kdyby to stále neodpovídalo nějaký potřebě, která mezi náma je a já si myslím, že to souvisí opravdu s jakousi odvrácenou stranou demokracie. Která to jako generuje nějakým způsobem. No. Ne, vy jste takový strašně smířlivý tím, jak to studujete, ty mm. konspirační teorie ke tvůrcům a šiřitelům mm. konspiračních teorií, protože pořád hledáte, kde je ve společnosti chyba, že tihle nebozí lidé šíří ty konspirační teorie. Je to tak. No. <laughs> ne, je ale... to, je, máte pravdu, protože ve chvíli když slyším furt jeden hlas, tak je ve mně se automaticky vytváří snaha přemýšlet a co kdyby to bylo jinak, jestli mi rozumíte. Rozumím. Jenom řekněte, ta jedna z nejslavnějších konspiračních teorií, která v nové době hmm. zazněla a do dneška zaznívá, hmm. mimochodem, že si 11. září američané provedli sami. Ano. Co čtete z téhle konspirační teorie o člověku, který tuto zprávu vymyslel a šíří? Hmm. Tak to nebyl jeden člověk, v Americe tím že je je ta celá subkultura, jsou konference těle těch konspiracistů, kteří konzultují tu problematiku. A no, já se si, já si domnívám, že je tam že, že jako Američani si uvědomují, že v současné době jejich země je světovládné impérium. A, jo, čili je tam je tam prostě nějaká. Nějak se tam zpracovává na rovině těch konspiračních teorií představa, že vlastně je to součást nějakého systému, který, který ovládá svět a oni jsou. Já nevím, no, je to prostě jako. Je to jako specifická inkarnace týhletý konspirace, kterou tady máme od toho 19. století, ale v případě uh, uh, Ameriky se tím nejspíš kanalizuje nějaký jako vnitřní odpor proti tomu... Vstávajícímu stáv, stáv, všem vstávajícím, všem minulým establishmentům od té doby. Takhle. No, Proč proti establishmentu no, jako takovému? No, no asi, jo, asi jo. Je to... Je to um, je to skutečně zajímavé. No. Mimochodem, hmm. máte pocit, že v nějaké zemi, hmm. ať už evropské, nebo americké, že je podhoubí pro vznik a tvorbu a šíření konspiračních teorií hmm. výrazně větší než jinde? Aha, to je... To je... To je otázka, kterou je těžký vlastně proskoumat. lebo řečeno, kolegové že jo, s, s, se o to pokoušejí, ale ty skupiny, to, to, to podhoubí je velice spletitý. To jsou různé skupiny na Telegramu, eh, prolínající se z, s, s, s diskuzníma skupinama, jako, jako byl ten 4chan eh, nebo 8chan a, a další diskuzní eh, eh, skupiny. Čili evidentně je velmi silná, eh, velmi silný podhoubí je v Americe, tohleto, ze kterého Ohromné množství těch konspirací proudí směrem k nám, že jo, tak všichni asi známe, ta, ta je taková hodně orientovaná na Ameriku, ale za to je to jedna z těch zase nejúspěšnějších, je ta QAnon, Jasně. Jo, která, která ale, jak vidíte, tak ona, pár let na zpátek to vypadalo, že to je skoro Ohromný celospolečenský fenomén, ale spolu s odchodem Trumpa e, to vlastně tak trochu vymřelo. Čili od nich jsou to někdy koreláty no, k tomu, co se dům konec, chci. Není všem konec. Není všem konec, je to tak. Je to tak? no. To, co říkáte, ale hmm. nasvědčuje tomu, že vlastně totalitní státy hmm. zaznamenávají absenci konspiračních teorií, že hmm. prostě skvěle se konspiračním hmm. teoriím hmm. žije v demokratických hmm. zemích. Je to tak? No, tak tam je, to, je to ještě složitější. Já jsem to přirovnal vlastně k tomu, k ekosystému, že ten totalitní stát je takový řepkový pole, kde prostě se vlastně smí vyskytovat jenom jeden typ plodiny. Zatímco demokratický stát je trochu jako prales, nebo tak, kde toho roste spousta. A to má své výhody a nevýhody. Tak v případě těch totalitních států se pak může konspirační teorie nebo totalitních států, nebo lehce totalitou šmrcnutejch států, se konspirační teorie může přesunout přímo do středu toho systému, čili pak tam je ta konspirace, v případě nacistického Německa například. Jasně, konspirační teorie jako základ státní jako základ ideologie. Státu, tak, tak. A to samý třeba v, v USA, že v 50. letech, kdy byl ten Red Scare, McCarthyismus, hmm. tak to, to bylo vlastně, ten, ten stát byl jako alarmovaný, byla morální panika a více méně demokratický stát, ale měl ve svém jádru na každodenní bázi konspirační teorie o tom, že e, agenti e, prostě nepřítele jsou za každým rohem a je potřeba je zavírat e, a tak a naprostá většina těch lidí, který tímto způsobem byla zadržena, tak s, jako se sovětskými agentama neměla nic společného. Jakou považujete e, konspirační teorii za vůbec nejúspěšnější hmm. v dějinách světa? <laughs> To, to je moc pěkná otázka. No víme, že to musí být v posledních desetiletích. Ano, tak. ano. No, uh, tak nej, prozatím nejúspěšnější vzorec konspirační teorie je. Ta iluminátka. to znamená, že, že máme tady prostě jednu skupinu, ilu, a ty, ty se můžou jmenovat různě, ilumináti, židozednáři, židé a tak dále, který ovládají svět a to je ta základní forma, která je pokaždý napl, naplňovaná něčím jiným, to znamená, že v případě QAnon jsou to, je to nějaká taková, jako satany, Satana uctívající hollywoodsko-demokratická -ho -li <laughs> skupina lidí a, a v jiných konspiračních teoriích je to něco jiného. Čili tato forma je velmi úspěšná. Druhá forma, která vlastně není konkrétní konspirační teorie, ale od začátku milénia teďka, tak vlastně je docela častá, je něco daleko děsivějšího a to je vlastně nedůvěra. V naprosto jako naprostá nedůvěra v systém jako takovej, ale ani tam není příklon k nějaký tyhletý hezký, uh, přehledný konspirační teorie s těma, uh, s, s tou uh, skupinou těch um, že nářodu na vrcholu a a to tomu, tomu badatele často říkají uh, nějaký vír nedůvěry nebo vír negativity, kdy vlastně uh, ono to souvisí s, uh, právě s tím s tím vývojem posledních 20 let mediálním, že s každým dalším rokem je větší a větší Um, schopnost vytvářet čili hmm. jaký fejky. To, co vidíte v, v médiích, tak je vždycky nějakým způsobem sestříhaný, nastylizovaný a ne, tak dále. Nebojíte a t... se toho přes, přes to, jak relativně hmm. uh, střícný máte postoj ke konspiračním hmm. teoriím. Tak jenom nebojíte se toho, hmm. že jednou prostě v éteru převládnou ty konspirační teorie a opravdu už nebudeme vědět, co je pravda a co není. No, já se toho popravdě řečeno obávám. Já se obávám spíš toho, že my je nebudeme schopní integrovat. To znamená, nebudeme schopni část lidí, asi je nějaká malá skupina lidí, která bude vždycky na tom fringi a bude věřit hodně zvláštním věcem. Ale pak je tady nějaká skupina lidí, která je na půl cesty. A my s touhletou skupinou lidí, která je na půl cesty, tak bychom měli být schopní mluvit způsobem, kterým je neodstrčíme dál do toho... Jako ti nezbední intelektuálové. No, jako ti nezbední intelektuálové. Žádná, tak. žádná nadřazenost, no, ale tak. touha pochopit. Ano, ano. E, mimochodem, když jsme mluvili o e, absenci nebo téměř absenci intelektuálů v Česku, kteří by spochybňovali systém, hmm. tak co třeba takový pan Hájek, Aha. Uh, nebo já hledám, jestli opravdu jo, jo. tady není příklad mm. jakoby vzdělaného, mm. inteligentního člověka, mm. který by tímhle zásadním spochybňovačem systému byl. Mm. No, ale já mám pocit, že ta atmosféra je taková, že že pan Hájek je pro řadu lidí zkrátka tabu. A že, že tam, že to, jo, že... Ano. <laughs> Jinými slovy, vy potřebujete veřejného je. intelektuála, kterého by si lidé vážili, mm. brali ho vážně, mm. a ten by měl být tím spochybňovačem. No. Nejlépe všeho. A... Chápu to dobře. <laughs> Ne všeho, jestliže všeho, tak by skončil na tom extrému. Musí to být někdo, kdo je schopný tlumočit. Rozumíte mi? Tlumočit. Pokouším uh, se vám. Ano. Eh, v, té, v téhle souvislosti. Jedna e, e, vaše věta mě ještě zaujala e, o konspirátorech. Jste řekl, že jde spíše o nějaké sklony k odporu k systému z různých důvodů. A teď ta citace. Osobně se domývám, že často vstupuje do hry také otázka povahová. Někdo je prostě trochu víc vazák a někdo rebel. A mně připadá, že zatímco lidem, kteří uznávají fakta, říkají, hmm. Říkáte svazáci a lidem, co žíří nepravdu, říkáte bludy, rebelové. bludy. dobře, no, no ne, ne, já se, Ano. Myslíte si, že prostě svazák je opravdu ten, který přemýšlí? Je v obraze? Ví, co je dokázáno? Uh, ví, co se děje, hmm. a tudíž říká: Já prostě těmhle blábolům s odpouštěním nemohu věřit. Hmm. Tak to je svazavé. Jo, tak děkuji. Vy jste se, se správně trefila <laughs> do velmi provokativní části <laughs> toho, co jsem řekl. Uh, no, uh, podívejte, to, to není o tom, jestli je člověk pro jak to říct, tady nejde o tu rovinu faktickou. Já samozřejmě si velice dobře uvědomuji a myslím si, že spousta lidí, kteří se, se, třeba konspiračním teoriím věnují, tak si velice dobře uvědomují, že tady existuje nějaká konsenzuální rovina toho a v této konsenzuální rovině je prostě reptiliáni, neexistují a, a nezasáhli do smrti Johna F. Kennedyho. Jo, že my jako, to, to povědomí o toho, kde, kde zhruba se vyskytuje nějaká koncentuální faktice. o tom pochybovat. Myslím, no, ne, já si nemyslím, že bychom o tom měli pochybovat. Já se já domnívám, že tam skutečně je někde nějaká hranice, kdy se překlápí jeden způsob mluvení o věcech. Například já se, jsem zcela v, v pohodě o tom se třeba uh, hovořit o tom, jaký je problém, jestli Existuje nějaký military-industrial komplex a jaký má vliv na americký uh, kongres a, a vládu? A, a, ale pak se to najednou zlomí ve chvíli, kdy se tam začnou vyskytovat v podstatě ty magické yes. prvky. Jo? A to, v tu chvíli podle mě je potřeba o tom začít přemýšlet jiným způsobem a já navrhuji o tom přemýšlet způsobem, který folkloristi a religionisti používají o náboženství, protože to už opravdu vypadá jako mytologie. A do té doby je to teda jeden, jako, a do té doby se o tom dá diskutovat jako na racionální rovině a v tu, tu, pak, když se to zlomí, tak už je o tom potřeba mluvit, jako mluvíme o mytologii a tím a, a tím způsobem k tomu přistupovat. A, no. Já už vám do toho bohužel musím skočit, hmm. protože osobnost plus za pár vteřin skončí. <laughs> Čili jenom v jedné větě mi řekněte, co bychom měli s konspiračními teoriemi, které čteme, narážíme na ně, co bychom měli dělat? Jedna věta. Domnívám se, že bychom si měli vzít příklad z toho, jak nefungovala válka proti drogám a neměli bychom proti konspiračním teoriím válčit, ale měli bychom k ním zaujmout jiný přístup. Janko Zák, religionista z Badatelské skupiny pro výzkum konspiračních teorií, konspiritualita. Moc vám děkuji. Taky děkuji za pozvání. A hezký den vám od v mikrofonu Českého rozhlasu Plus přeje Barbara Tachecí.